Ahoj, jdu s vámi pozdílet to, co mi dala Akademie AVE. Jsem Anna Benedikt a věnuju se tvorbě podcastů a jejich produkci. To znamená, že pomáhám klientům rozjíždět jejich podcasty a zároveň se věnuju jejich editaci. Já, když jsem nastoupila do akademie, tak jsem měla vizi, kam chci to podnikání posunout, ale neměla jsem žádné konkrétní kroky, jak toho dosáhnout. A díky mentoringu našich skvělých mentorek a podpoře i ostatních účastnic, tak jsem si vypracovala vlastně konkrétní kroky, jak se k té mojí vizi dostat. A zároveň jsem začala ty konkrétní kroky dělat. Díky skvělým kontaktům, které právě akademie nabízí, tím, že projekty jsou rozmanité a i ty členky jsou z různých oborů, tak jsem získala nové klienty a kromě podcastů jsem začala dělat i videopodcasty, což byla pro mě úplná novinka. Získala jsem dále nové klienty a věnuju se i podcastům pro největší investiční portál v Česku. Takže za mě, pokud se chcete přihlásit, určitě neváhejte, protože vás to posune tam, kam ani teďka ještě nedovedete domyslet.